Zdravíme tě, ty starý palošu. Ty co, no co, řekněte. Já jsem mluvit do toho. Má, to bude všecko čut, co bude. Toliko ještě pozdravuju, jak se... Nahlas tak Jo. Jsem rád, že jsem se zúčastnil tohoto turnaje. Vzpomínám na tebe dál, jako, jsou jako 12. účastník místo tebe. No. Trošku fandit chlapci. Josefe, dívej se na hřiště, Josefe, dívej se, teď. Žít na mě, o to dívat. Pěkně. To je 100, kolik 10? Co? A to nese on pro sebe, běž tam. To je se svojí. Tady. Myslíš, že nebudu mět nic tady ty? Počkej, tuto sílu trojku nás čeká nás. Dočekčil nemůže. Dobře, Stačí, to by stačilo. To máš jenom tak na 2 chyby. Vytahovat. Tak že to nestýme. Že neglutý, že? Haló. Tady je 1-0. Já bojuji jak... Já už mám 5. Závěr, všecko pěkně. Já neber, já... Nevšady, hoši, dobré je to. Nevšady, ano. Co nemá to zbytečné. Pí. Jdu ruku. Co jsi dělal, jste negola, to musí být další pivo. Není zvyklý na takovou publicitu. Není jenom. Já si tady pomohu. Branká voda! Dneskaj. Nejlepší branka z turnej. Můžu dál. Je, už se ti veze. Simulon! Baránko! Nechci. Naftora! Jan Marie Papín! Naběhni dál s pívem. Ráne, rozběhaj to! Co to je, Ali?
Tak ano. Mě to patali. Tady mám dozorce na celý. Víte, na hlavnice nebudeš přidávat, co? Kolik ještě mají hrát? A ESO potřebuje zaparkovat ESO. To určitě, já nevím, to nějaký si zvláštní. Na hlavnici? No! Tady nic to je už dále dál. Počkej. Není pivo, nejte si. Já to budu držet. Ale to z toho nebude nic. To bude. Já to držím. To stačí už toho. Už to stačí. Dost. Ničeho, stačí. Kurva, a počkej, kde si máme dojít pro fotky? Ne pro fotky. Nahoru do plevle. Ponedělí. Za půl hodiny. Co? Hovno. To je tak rychle. Ne, jsou fotky. Tak snad to nemá za ty nikde. Ne, to je pravda. Gol vždycky dáme, že? Vždycky dáme. Ani ta obrana včera není nic moc, to vám teda řeknu. Ten vkolo už nestoupí. Na druhou pravdu se nepřijde. Ty vole. Čestý teďka. Teďka vyhraje Valašův Půla. Já ho narazím. A že víte, jak to ukáže ani. O, si musí vyrovat. Nemám hodinky, takže nemusím. Ale teďka je kurva, ty si chcete dávat gole, nikdo se nevracá dozadu. To se vracám, já už jsem se díval na to. Dívaj se, kolik je jich tam, plus teď oni hrajou na 5 útočníků. Tam byli 4 sami. Málo běháš, málo. Kurva, málo Já zažilím s tímto kde. Ať ty tam kouzlíš, jak jsi viděl. Počkej, co já budu hodil ideální přidávku, že to mě vypadalo jak svině. Grabcuje tam. To je hoši, já to co jsou jak, tak mě drbete jak jsem hodil. Prázdnou branku, to je ještě dokonce. To je další litr. Z toho balóna měl prázdnou To je branku. další litr, vole, také. Ale mě uklouzal, já nemám kopačky. Ty jsi to zavinil úplně. Tady to pít nebudeme, ale půjde šmakový šetří, to má finskou vodku slazenou. Tam to vypije. Ještě dneska. Ještě dneska. Po závěrech vás vyhodil. Každopádně Půlák je náš. Ještě jenom nezvíte. Jste velice dobří, ale jsme lepší. Ne, náš závazek jsme si splnili, to myslím, doufám, že je jasné. Jestli to nevyhrajete, vy blbejci, tož vás liská. Na penalty musíme vyhrát. Musíme, ale no, musíme vyhrát. To bude jasné, úplně to bude jasné. Normálně, ale Ty musíš dát čas, tak záloha musí Píče, ty jak to uděláš, je to co? Jeden gól za první poločas. Já jsem nečekal, To je hotové. Velice slabý. On může běhat jako, ale on běhá velice dobře, ale když se dostane k balonu, tak neumí s ním nic. No. Počkej se na pivu, čekaj tam fronta. Tak na Spartaky jádě. Tobě se to třeba podaří ještě dnes. Toto zranění, jiný už by ležel v nemocnici.